můžete být někdo té lásky a říct mi, jak je možný, že ráno svítí sluníčko a skončím v práci, tak začne pršet a je mi zima úplně neuvěřitelná, takže zase nemám vůbec jako chuť do té zimy na koně, protože jsem vymezla cestou z práce. Ale jedeme tam, dámy a pánové. A všichni vítám z nového videa. Dneska jedu s Verčou na koně, máme páteček. To někdy končím práci dřív, takže jsem skončila dneska dřív. To stihnu nějaký světlo a něco tam udělat, takže pojede se na Verča. Já jak jsem zmrzla, tak jsem hrozně špatně to mluví. A podle mě jsem nikdy tady nešla po tom sídlišti a bych takhle vlogovala. Je to trošku nekomfortní, ale to je jedno. Každopádně jedu teda s Verčou, chtěla jsme udělat nějaké fotky, ale vzhledem k tomu, že prší, fouká, je zima, tak nevím, co z toho bude. Každopádně chci kelvíčka v pejzdárnu, protože nás v neděli čeká soustředění. Pojedeme za Mikou do stáje, stále taky bude vlogíst, nebojte. A chtěla jsem ho trošičku jako pojezdit, abych jim přesně mohla říct, co teda jakoby, že máme nedostatky, co nám chybí a tak. No, takže tak, teď tady úvod videa, já se jdu převlíknout z tady sukně a všeho možného do rajtek a budu čekat, až přijede Verča za mnou. A jedem, intro. Ty to vem, ne? Ty to umíš hezky. Si to vzít do ruky. Za patíček. No tak náno. Příchodová tyčinečka. Klasička. No, takže, jelikož máme focení, Majdovej, koukejte na ty vlasy, já se zde nechám dělat ombrečko, to vypadá tak strašně dobře. Já mám napletený totiž copánky ještě z lisí. To je, já nevím, jak se to jmenuje, takový to prostě umělý vlasy. Ahoj, bročku. Čau. Takový ty prostě jako umělý vlasy. A jelikož jako bych chtěla mít, možná by z toho mohlo vzniknout nějaký hezký fotky, tak já prostě musím vymyslet jako outfit, který si vezmu, což znamená, že musím vymyslet i co dám Kelvinovi jako zároveň. A, když už jsme tady u toho outfitování, ne, já se tady přesunu na konické skříní, tak bych vám chtěla něco ukázat. Kromě teda ještě toho, že musím tady pomazat kamaříčku. Takže, dámy a pánové, mám nový merch, nový e-shop, nový úplně všechno. White Brothers e-shop není, protože už není White Brothers merch. Co děláš? Co děláš, kočko? To se dělá schazovat mi zařízení tady takhle. No, Marko? No prostě, mám nový merch. White Brothers e-shop už není, protože není White Brothers merch. Mika bude mít někde taky, někde to bude prodávat, to já nevím. To se musíte zeptat jí. Ale dole v popisku videa najdete odkaz na můj novej e-shopíček. A já vám ukážu moje tady úplně kousíčky, ze kterých jsem mega nadšená, takže si něco vezmu na sebe dneska, protože je to naprosto boží. Hele, ukážu vám Mikči, jo. Tady tato, béžová. Úplně luxusní, ale tu jste vyprodali v lesí. Nevím, jestli budete o ní mít zájem, že bychom ji jako doskladnili, nějak to třeba zkusili vymyslet do Vánoc. Jo, každopádně ty mikiny, jak ještě vám ukážu černou, je to stejná, jakoby stejný model, jo. Ale oni jsou prostě oversized, že to nejsou takový ty vypasované mikiny a tak, ale prostě jakoby reálně jsou fakt skvělý. Strašně úplně z takového materiálu, ve kterém prostě chcete existovat celou dobu, jo. Takže tady první motiv, jenom takovýhle minimalistický, prostě hezký, že si to reálně můžu vzít i tý sukně teďkonc a bude to vypadat dobře. Dneška nabijte tady. Druhý motiv, tady máme tu ten, jo, takhle, s běžícím koníčkem, s citátkem a s takovým jako artíkem, taky oversized mikča, takhle černá, těch je tam ještě docela dost, takže a tu teda úplně zbožňuju, tý jsem strávila skoro celou lisou, tady tu tý mikče.
A pak úplně novinku, která prostě jakoby ještě nebyla v rámci žádného mýho merče, tak je mikina bez kapuce s vyšitým takhle tímhletím logem a tu si dneska vezmu na sebe, protože reálně já tady mikině chci trávit svůj život. Strašně příjemné, jako prostě není to žádný úplně special textil, že bych to šila, jo, je to prostě jenom natisklý, ale mám hrozně radost z toho textilu a tohleto, jako ono to takhle vypadá hrozně velký, jo, počkejte, až to na mě uvidíte, ale takže mám takovýhle hezký mikinky bez kapucky. Tak, najdete dole v popisku videa a vlastně tam jsou ještě trička, je tam spoustu dalších věcí, ale z těch mikin těch mám největší radost a hlavně těch je tam nejmín, takže jo, sorry tady za reklamní okýnko, jo, ale mám docela dobrou náladu. Každopádně teda těch mikin je tam fakt málo, takže pokud byste měli zájem, fakt nevím, jestli tam bude nějaký jako doskladňování nebo něco takového, ještě nad tím hrozně jako váhám a přemýšlím, takže je možný, že už jako fakt nebudou, tak se tam ještě podívat. Tak jo, a já se jdu oblíknout a protože za chvilku už tady podle mě bude ta verča, takže se jdu oblíknout a jedeme na ty koníky. Zpěček, vzala jsem si tady to tričko, to taky najdete na e-shopu. Equimane rejtky, nejrazím v ničem jiném aktuálně teď konc a tady tu mikču, vezmu si k tomu bomber a let's go za verčou. Ještě se teda možná trošku jako učešu, ale jako já už to mám na sobě, ale to, že mám na sobě 5 dní, tak to docela drží. Takže vůbec to není špatný a hlavně se mi to vůbec nechce sundovat, protože ty bílý vlasy se mi v tom strašně prostě líbějí. Ty jsi úplně zbláznila. Si jáš srandu, ne? Vodky chlastaj ze záchoda. A byla to většina, já jsem na tím ani nepřemýšlela takhle, že jsem tu s tebou, takže si to mikro vezmu, jenom ji teď prostě nosím furt. Takže jsem nemusela. Já jsem vám to říkala, jo. Není, no. To, není to jenom promo, nebo nějak jako snažím se tady pomoct, ale ona je fakt skvělá. Ježiš, ty máš. To jsem si řekla až teď. Já jsem předtím přes ty vlasy neviděla ten. Dobrý, tak jo, zjistila jsem, že za hodinu a 20 minut bude brutální chcanec. Oj. Oj, oj. Ale je jako úplně neuvěřitelný, jo? Tak mě tak jedem, šupinky. My jsme úplně dvojčátka. Já, tak už máme docela stejnou barvu vlasů, jo? Zde, jo, úplně, ježíš, tak to je skvělý. Takže, dorazili jsme ke koníkům a musíme dát úplně brutální sprint tady. Pro Kelvina doufám, že nebude nějaký úplně mega mokrej, protože to by nebylo úplně ideální, ale prostě asi za 3/4 hodiny má začít ten velký pršení, takže musíme to stihnout. Takže to musíme stihnout a pocení asi úplně nebude, no, což mě mrzí, a nezvládneš. Zkusím si to. Dobře. Vidím dvě fotky budu. Dobře, ale vidím se sobou, to je docela jako, nevím, tak až má, ale nebude to tak hezky, jak bych chtěla. Ty jsi čaroděj, to zvládneš. No, ale já, jako, já jsem hlavní teda tady kompaní, protože s Mikou, jak už nejsme ve stáji, tak tady je to... Jelí! Papis! Papis! No, tak jo. Má takovej pupíček, no, trošičku. On je velký kůň, ale instagramový kůň. On se natáčí. Jo, ahoj lidi, zdravím vás všechny, vítám vás u tohohle videa. Dneska uvidíte, jak jsem šikovný na jítárně, jo. Jo, no, tak jo, jdeme rychle čistit. Ježíš, takhle vypadá, ale tak strašně obrovský. Ale on je, jako já mám 170, třeba 2, a on vedle, já nejsem ten drobek, víš co? On prostě má hlavu, jak já tělo zase. No, ona to roste. Jsi velký? Ona to roste, no. Jsi velký výjimko? Dámy a pánové, podívej, tak to tady prokouklo, ať nám to tady vymalovali pěkně. Ale, co vám chci ukázat, je to, že jsem si ulovila tu největší skřínku, která tady je. Oh my God! No tak to je náhra. Yes, takže se vejdu do jedný prostě. No, yes, úplně mega skvělý. Koukám, že Šlisáček byl na vejletě a... No, Šlisáček byl na vejletě. Každopádně prostě mám skřínku, do které se vejdu úplně prostě jako fakt parádně. A rovnou byly volný vedle toho dva sedla, no, tak sedla, takže to mám... Netka a uzdečku mám tady, že jo? To je super, ne, vůbec. Jediný, co mi tam zůstalo. To tam zůstaly podsedlovky. Protože já se na ně musím přivízt bednu, no, ale jediné, co mi tady zůstalo, je prostě tady tohleto. A tak to je super, že se tam mm-hmm. Yes, mám. Myslím, že se tam takhle vejdou, to bych nečekala. Jo, no.
Jsi ve kreativní, no? Jako jsem na mě. Já mám ráda vínový a ty s tebou. Co se mi hodí k fitu? Tadle ta se mi hodí, yes. Tak jo, tak berem tu. Nepapat, neskoumat. Ty boty by mohly být dobrý. Boty? Hm. Tak ukáž všem, jak krásně bere ty bydlo. Jesus, no tak to je ale šikovný. A jak mu to sluší? Brutálně mu to sluší. On prostě vypadá jak velký kůň už tou mzdečkou. To je kopka? Jo. Ty jsi takhle velký klukus? Ale má fulkovou čobraku. Haha. Jsem ráda, že máme setíčky. Můžu být na scéně pěkně. A on má tady, on má opět hřebčí krk jako, on je fakt masivní. Ale je pustý. Ní mámo, já jsem jenom dobře živený. Jak pes prostě. Tak teď já, jo? Mhm. Jsem dobře, jo? Já tě v obuju, mámo. Pak mám nás občas. Tak, začíná pokapávat, tak uvidíme, jak dlouho to vydržíme. Spíš jak dlouho nás to nechá být venku. Právě, chtěl jen vypadat, že má docela dost energie, takže chtěl jenom energie by měl naprosto pořádku. Ale začín, jako ono to není vidět, ale to se jako rozpršává. Ale Kevík je šikovnej a chtěl by dělat. Vypadá teda extrémně pohodlně. Ty úplně jak naklusal, tak ty... A ne, ty to děláš prostě jenom jednoduše, jakože to vypadá jednoduše prostě. No, tak hlavně on je úplně nahlas totálně, jo. Ty jak dlouho, že je pod sedlem? To by rok, ale teď jako pravidelně... No jako jezdí. Neskutečný. Já vás božně, jo, ten krk. To nevadí, že je tučnej krk, ale je krásnej. Abyš jako akurátně šlo vidět, jak prší. Hlava mokrá, já už jsem mokrá. Jaj. To je hustý, jak si zvládne úplně na klid nacválat na té rovné stěně.
babanco. Ten je skvělý úplně. To je nádhera. Kam no? Ale jakože jde to vidět, že prostě jako sice se tam hledá, takže tou hlavou prostě si hází, ale jako jde vidět, že se ti vůbec jako nesnaží rvát ty otěže. Kdyby ti koní babček. Střelnička na tom ještě hůř. To vlastně úplně dur. Jo. Ale klidně je škoda. To je skvělé. Ty stopky jsou úplně luxus. Kdybych skočila na kluci na jednu nohu a nemohla být. Souhlasím. Moc hezký. Super. To správný pracant pracoval i v dešti. A už přestává pršet, ty vole. No. Jsi úplně dur. Měla by to být taková do barva, jo? Já jsem byl šikovnej kluk. Já jsem byl šikovnej kluk. Tak ještě jednou, aby to bylo na video. Já jsem teď co chvíli pokrokovala. Ani abička. Aby Anička uklidila bobky. A teď ještě ukazuje, jak jsou hrozně šikovní. No ta noha, jak je tam úplně přilepená, to je krásný. Ten je šikovný. Já fakt miluju koně, který jsou taky jako ze země takovýhle. Prostě na práci ze země jsou úplně nejlepší. No. No, panečku. Spokojený. Pokažem triku, stačí slovní pochvala, žádný vosíky, hlavu dolů, podívej kde. To je nádhera. Akceptuje prostě. Hele, to je můj kunčnů tady toto. Já jsem vlastně taky si zaudělala podle sebe, vy? Já tomu nevěřím. Ten kůň je tak šikovnej, že já reálně jsem chytla, jeden čas jsem si fakt myslela, že za ním někdo chodí do výběhu a učí ho to. Bez prdele. Protože prostě já jsem ho jeden den něco naučila a on to od té doby umí. A to prostě od té doby umí. A mě, já si nepřipadám natolik dobrá. Mě se tady bojí, proto jsem nasedala až na jízdu. Jo, to chápu. To je takový stresující pro něj. Já prostě nedokážu věřit tomu, že tohle jsem udělala já. Ano, udělala jsi to. Ne, já to nevěřím. Ale udělala jsi to prostě. Jak to, to je důležitý si to uvědomit. Musíš se taky pochválit, nejenom pochválit to mě. Ale pane boží, no. Prostě. To prostě šikovný. Jste šikovný. A zase mám radost, nebo nádherný. Já mám taky hroznou radost. Ústý. Takže teď jenom uklidit zvířat? Uklidit zvíře a dát mu příkrm. Dostává, ne teda, že by dostával nějak úplně žrádlo, protože by byl hubený, jo, ale dostává měný semínko a minerálku. Jo. Protože má katastrofální hříba a biotin na kopyt. Takže jenom jakoby vitamínky. Jo. Tak jo. Tak jo. Ty taky vypadáš štipně teda.
Máš tu helmu danou nahoře. No protože já mám ty copánky a mě reálně úplně mám pocit, že mi... Jak se o ní drbe? To bráška podrbe jí. Mňam. Teď co se děje? Stojíme v sedlovně a najednou slyšíme prostě průvody a teď se na sebe úplně podíváme a Anička jenom ne, ne. A Kamen tady začal chcát všechny věci. Jsem jako hned vedle ní šel. A počuru jako desáčkové krabičky. Ďuchej do mě, to vím, že jo. To je pak. Pojď, už to smrdí. Nemohla to vydržet ještě chvíli. To je tam vidět na mě tvůj zadek. Děláme babčo. Není se Minko univerzální věc, takhle jako na podzim, jak na přelínávání, tak na obsahuje zdraví tuky. Což znamená, že ty koně vám neschudnou tím, že je změna tady takhle jako pětěsí. A ještě. Poron. A ten za mé vodou a je to ready. Jeden bobísek, co večeří. A druhý bobísek, co večeří. Oj, chrysáčku, čau. No. Jsi zmrzla, já mám bundu v autě. Dobré. Jo, tak on to jen dopápne a jde do výběhu už, no. To jsme to pustili, no, ale no, luxuje to obstojně teda, no. A on tak tomu, tam toho má malička, to prostě. Takže, už je brutální tma, Kelvíček zpátky ve výběhu. Zase se strašně rozpršelo a my jedeme domů. Protože je zima. A Kelvíčku, papa, jsi bobínka. Brutálně zmoklý. No, za chvilku se ještě natáčet. Ta bunda znova. Já nechápu, jak takhle někdo může natáčet. Yes. Ale aspoň si může svítit tím světla. No. Určitě tam budeme. Je, tak to je záběr, to je profesionální. Ančko, jak vás to prosím. Hele, 1. října, to bude 7 let. 1. října, nebo takhle, jako možná mám nějaký videa předtím, ale od 1. října jsme natočili vlog z toho, jak jsme byli první den v naší stáji na zahradě. Tak to bude 7 let. Už chápete to, lidičkové? Já vůbec. Ježiš, to je kvalita teda neskutečná. Jako. No, ale, ne, to my si jdeme koukat na Love Island. Mm-hmm. Totiž. No a super! Aplikace hloupá. Ona je totiž 9:45 a aplikace mě právě vyspoilerovala, co se tam bude dít. No tak to se zblázním. Jako fakt ta aplikace, kdyby se tam nehlasovalo, tak ji nemám. Jako to Love Islandová, jestli jste to nepochopili. No nic. Mě jde Anička za to. Zasmětit. Jo. Verča nekouká. A Verča je toho plný TikTok, takže reálně na to kouká vlastně jakoby každý. I můj přítel prostě, no, jakoby vím, fakt ví, co se tam děje. Ale mě ty lidi prostě strašně štvou. Ale jakože... Já jsem pak prostě zbytečně naštvaná. Mě prostě takovýhle lidi úplně hrdčí zprostám, ale štvou mě. Jsem pak úplně jak za volantem prostě. Takže tak, no takže já se nechci rozčilovat dobrovolně. No, zítra brzo ráno se jedeme podívat na mistrovství České republiky ve Working Education. Přesně tak, já tam budu fotit. Proč tam jenom tak brzo? Já si tam budu koukat, protože... Já si tam budu koukat, protože třeba by to byl směr, kterým bychom si chtěli ubírat s Kelvíčkem. A ještě vám o komentu na konci videa. Jo, takže to. Takže tak, my se jdeme koukat a popřejte nám dobrou noc. A tady máte už pokračování. Hello, hello. Takže... No, nějak nám to prostě nevyšlo, celý ten plán, jo. Nějak prostě to nedopadlo a aktuálně to vypadá tak, že Verča tam je už asi od 8 od rána v těch Královecích a já
jako princezna jsem asi potřeba chlupík, prostě jsem úplně byla mrtvá, nešlo mě zbudit, takže jsem se prostě probudila někdy v 10.30, prostě pozdě, no. Tak jsem si dala mekáček po cestě a teď jdu za Verčou. Asi za 20 minut bych měla být v Královicích, takže tady jedu. Ztratila jsem se v Praze, já mám geniální vlastnost, jo. Já prostě většinou, když jedu na tu stranu Prahy, jo, já bydlím prostě na jiný straně Prahy, jedna strana Prahy, druhá strana Prahy, ježiš, tohle bylo strašně hrozný, pardon, ale prostě já vždycky, když jedu semka, prostě tady, jak se to tady sakra jmenuje, do Davids, a já se jezdím na rovnátka do Davids, tak prostě já se tam vždycky nějak ztratím prostě v tunelu, nemám problém v tunelu, protože tam nefunguje navigace, tak jako funguje normálně. A já nikdy nevyjedu správně reálně, já jsem úplně neschopná prostě jezdit v tunelech. No, takže tak. Takže jsem si cestu reálně mým bloudiním, ale zase jsem si projela centrum, ale pod Kyvadlem jsem jela, Pražský hrad jsem viděla. Náplavku jsem viděla, prostě všechno, já jsem si udělala vyhlídkovou výzvu prostě, protože jsem neschopná jezdit podle navigace v tunelech. Protože tam ta navigace nefunguje, že jo? No, to jedno. No a kdybyste zapomněli čirou náhodou, kam jedu, tak se jedu podívat na mistrovství České republiky ve Working Equitation. Protože mě to vždycky přišlo strašně fascinující, jo, ale já doufám, že tady jedu dobře. Jo, to je na letiště, odbočka, ok, tak jo, zkusíme jít rovně. No, prostě mě to vždycky přišlo strašně fascinující, hrozně se mi to prostě líbilo a tak. A mám takový pocit, že Kelvin na to bude úplně geniální. To spojí drezury a pracovního ježdění takovýho. To uvidíte prostě, že včera se jezdily ty drezury a dneska se na tom mistráku bude jezdit právě tady tato zkouška, nevím, jak se to jmenuje prostě. Ale hrozně se mi to líbí, vždycky jsem to chtěla dělat, ale nikdy jsem neměla úplně koně, se kterým bych to jako mohla a chtěla dělat, ale myslím si, že by to mohlo být pro nás s Krvíčkem takovej jako taková dobrá věc, který bychom se jako mohli věnovat, jo. Tak jsem na to prostě jako zvědavá, jsem zvědavá, co se tam dozvím, protože tam mám nějaký prostě potkávání se domluvený a tak, takže třeba ze mě bude tady forking Dejšňák, to asi ne, jak se to jmenuje, když jste jako westerňák, parkourák, dresurák, tak working jako worka, co? Ekitejšňák, já nevím, napište mi to do komentáře, jak se to říká, prosím, nebo co byste vymysleli. A pro vás, kdo to neví, co to je přesně, tak si to radši vygooglete, protože já prostě mám úplně jako divnou náladu. A necítím se úplně tak, jako že bych vám předávala něco moudrýho dneska, jo? Ale říkala jsem si včera, že vás vezmu sebou a už tady mám strašně random věci. Takže se uvidíme v Královicích, až stejně to má 4 minuty tady moje autopovídání, za který doufám, že mě nebudete hrotit, protože reálně prostě dávám pozor na cestu, jak jenom můžu. Jsem zvyklá si takhle jako povídat, když řídím a rozhodně jako fakt nekontroluju to, jak vypadám. Takže doufám, že to nebude problémy, já dělám to tak bezpečně, jak to je. A doufám taky, že něco slyšíte, protože mi nějak blbne zvuk a mikrofon na telefonu. Takže to ano. Takže tak. A vecinka. Výborně, jdu si pro pičku nějaké. Takže, jsem tady. No konečně. No. Konečně taky. Tvá ruzenka se probrala z komatu. No, já jsem už jim všechno řekla, jak to bylo. Já jsem se potřeba vychrupnout trošičku. No a tady koukám, nasávám workingovou atmosféru. Hele, sice zatím viděla jenom čestný kolečko, kde tam bylo velice chodit. Ne, a vyhlášení jsem viděla, ale tak tady jsem přijela aspoň na ty úplně ty super těžký tady ty věci, že jo, takže... ale prosíme jako... tedy, až to půjde, aby se dostavili jezdci a... koně rámcové L. No, takže prostě tak, no. Já vůbec nevím, jestli tady budu něco natáčet, jestli tady budu něco tvořit, protože za prvý je mi brutální zima a za druhý, já nevím, jako jestli to není porušování jak to GDPR natáčet lidi a dávat je potom do videí. Než tak pardon. Ještě vám to vadí. Bakalář, ekvizu, ekviservis, staré z Horspiry.
takhle krásná procenta a hodnocení každý rok. Je to lepší a lepší, takže poprosíme, aby nám vítězství. To je atmoška tady, jak ve Španělsku normálně. Drozla jsem domů už. A dostala jsem ty sopánky, jo. I'm sorry. Ale jak to vypadá? No, naprostá hrůza, takže si umejím vlasy a zítra jdeme s Kevíčkem na soustředění a měli jsme jít už dneska večer, jo, kvůli nějaký jako organizaci a cestě tam prostě a tak. Ale nakonec vypadl jeden koník, který měl jít zítra ráno, takže my pojedeme místo toho zítra ráno. A tím pádem dneska už se nic jít nebude, jenom to, že pojedu k věce večer. Takže jsem se rozhodla, že i když mám tady tohleto krásný poloovčí hairstyle, takže se s vámi rozloučím takhle a teď konc. Abych shrnula nějak ještě teda jako video tady tohleto dnešní, jo? Tak, za prvý Kelvin pod sedlem, boží, úplně neuvěřitelný pokroky děláme mílovejma krokama prostě. Fakt se posouváme a vemte si, že jsme byli po třetí, jsme pracovali takhle jako nějak víc na jízdárně. A reálně cválat na jízdárně jsme začali v pondělí, teda ten týden, což je vlastně před 6 dněma. Jo, takže prostě on fakt jako je neuvěřitelně boží. Miluju toho koně, je to kůň mých snů a takovýhleho koně jsem si vždycky prostě přála, vždycky jsem si takovýhleho koně představovala. Takže jsem za ní úplně neskutečně ráda. No a dneska, jak jsem byla celý den na tom workingu, nakonec reálně jsem tam fakt jako byla celý den, hnedka vlastně od probuzení až do teďka a to je 7:30 večer, tak prostě jsem si tu disciplínu naprosto zamilovala. Seznámila jsem se tam s fajn lidma a viděla jsem prostě ty profíky úplně, bylo to mistrovství prostě, takže já jsem tam ty lidi moc ani nenatáčela, protože mi to prostě nepřišlo fér natáčet prostě cizí lidi, abych vám je ukázala ve vlogu. Každopádně vám už teďko můžu říct, že příští rok určitě s Kelvinem se zúčastníme workingových seminářů a minimálně jednou bych chtěla zkusit vyjet na závody v této disciplíně. Takže se na to úplně mega těším a mám prostě i cíl, který teď s Kelvíčkem budeme dělat, takže s úplně nejúžasnějším, nejšikovnějším koněm mám i cíl a nějakou vizi, jaký disciplíně bychom se společně mohli věnovat, protože to je spojení prostě, ježiš, nebůlko. Úplně odevzdaná. Myško moje. No, takže, jinci je, chci potáhnout? Ona miluje takhle se protahovat, jo? Tohle ona prostě úplně zbožňuje, ona je úplně retardovaný plišák. Ježiš, co je, co si kovodíš takhle? Dítě. Takže prostě mám vizi, kde s Kelvinem vidím naší budoucnost, protože prostě je to spojení drezury a v podstatě jízdy zručnosti a jako úplně fakt jsem z toho nadšená a strašně se těším na příští rok a jak bude naše tady tato cesta s Kelvinkem vypadat. Třeba zjistím, že to pro nás není, třeba zjistím, že prostě fakt jakoby už mi závody vůbec nechybějí a jednou si to zkusím a zjistím, že vlastně jako nic takového nechci dělat, dejte nebo je fakt vtipná. No, tak si hraj s láskama, ty. No dobrý, tak tady mazlící okýmko kočky ještě. No a bylo by to teda takhle vše, fakt sorry za to, jak vypadám, ale přijde mi to prostě extrémně vtipný. A tak. Takže se mějte krásně a zítra točím vlog zase, takže Annie byl tady zpátky a zase vám to tady takhle bude sypat. Koukněte se na e-shop dole, dejte like, dejte komentář, strašně moc mi to pomůže, teď jak jsem se vrátila zpátky, troštičku zase nakopnul ten algoritmus a uvidíme se u dalšího videa, již brzy. Tak jo, pa pa.